Tady to video by vám mělo ukázat část mý cesty frýdlantským výběžkem, kterou hrozně rád jezdím. Začínáme v obci Horní Řasnice, která byla založena někdy v roce 1381. V největší slávě měla přes 600 obyvatel, ale to až po 30leté válce. Během té se tady prostě zmizelo, bylo pobouráno až 90% domů. Dnes je Horní Řasnice poměrně estetickou, hezkou obcí, kde mají kostelík, docela hezký obecní úřad, hasičárnu, slušný fotbalový hřiště i nějaký obchůdek a silnice, která tady vede, je ve velmi dobrém stavu. Pokračuju dál mírným stoupáním na konec obce, kde je odbočka doprava a za ní rozcestí doprava na Jindřichovice pod Smrkem a doleva na Srbskou. Srbská je osada, která tady k těm Horní Řasnici patří. Na ní, na konci Srbský, je stará bývalá celnička a přechod do Polska, který je teď samozřejmě v šengenském prostoru bez překážky neustále otevřen. Tady je ta odbočka, jak jsem říkal, na Jindřichovice a na Srbskou. A my pokračujeme dál na horní konec obce Horní Řasnice. Za Řasnicí je nádherný les a v něm docela slušná asfaltová silnice, která vede pořád podle hranic s Polskem, o čem svědčí takovýhle hraniční pilířek, který tam upozorňuje na blízkost hranic. Les je poměrně hustý, je tam příjemně celoročně takový příjemný vlhko a nikdy tam nehrozí, že by tam člověk padal horkem. V lese je několik pramenů, které se pak spojují do říčky Řasnice, která vede až přes Řasnici Horní, Dolní, krásný les až do Frýdlantu, kde se vlévá do Smědé. Je tady pár takovýchhle pasek, kde je to malinko teda opravdu prohřátější. Tady je odbočka doleva do Dolní Řasnice, po které jsem nikdy nejel, že to tam je takový trošku horší. Na té cestě je údajně nějaký pomníček u zmrzlého muže. A já projíždím okolo několika takovýchhle mysliveckých posedů až na vrchol tohle mírného stoupání, odkud silnice zatočí mírně doleva a rozdvojuje se jednak na Bulovku a jednak na Oldříš. Tady za těma kládama vpravo je jednak ten klasický pilíř s označením pozor státní hranice, ale před ním a za ním jsou dva klasický starý hraniční kameny s nápisem P a CZ. Na tomhle svahu, úseku, občas potkávám nějaký ty srnky, zajíčky. Jednou mi tady přeběhla i liška, takže tady je vidět, že se lesním zvířátkům líbí. Je tu ticho, klid, málo kdy tu projede kolo a jinak projde sem tam nějaký ten pěší. Tady rozcestí doleva se na Dolní Řasnici a Bulovku. A po zatočení doprava jedu asi 300 metrů rovně a přijedu na další křižovatku, kde rovně vede nespevněná silnice do Oldříše a doleva asfaltka, která končí na silnici mezi Oldříší a Bulovkou. Na konci silnice je závora, kterou mají lesáci skoro celoročně zavřenou a proto do tohoto lesního úseku nevede žádný civilní auto a je tam teda ideální podmínky pro cykloturistiku. Tady už se blížíme k Dolní Oldříši,
která má jenom 24 obyvatel, ale 26 domů. Takže je jasný, že tady je velká část domů využívána jako chalupářská. Chalupářský domky. V obci je i hezký kostelík a hřbitůvy, které jsou tady za tím větším domem doleva. Po takový krátký odbočce. Teď tam ale nepojedu, pojedu dál na konec obce. Až přijedu na rozcestí, kde doleva vede polní cesta, navíc ještě trošku přerušená takovou hůštinou křovím, do první polské vesnice, tady vlevo. A my pojedeme rovně po asfaltce do statku, který je tady na konci obce jako poslední stavení. Před statkem a okolo něj vydávám na pastvinách krávy, nějaký ovce, kozy, takže se zdá, že hospodář to tady zatím drží nad vodou, že se mu jakž tak daří. Ve dvoře statku vidíte auto, nějaký vlečňák, traktor, štěkal tam na mě pejsek, takže to jsou důkazy, že tady to úplně neupadlo, že se tady snaží nějak tuhle tu těžkou dobu přečkat a snaží se úspěšně hospodařit. Tak tady ve dvoře uděláme malý okruh. Uvidíte, že jsem nelhal. Otočíme se po dvoře a já se pomalinku vrátím silnicí Bulovce a odtud do Pertoltic, odkud začíná další video nazvaný Z Pertoltic do Černovic.